Dobrý den, zdravím vás všechny. Věděli jste, že pití čerstvých šťáv výrazně pozitivně ovlivňuje náš život? A víte jak? Pomáhá trávení, dodává nám energii. Po čerstvých šťávách máme lepší pleť, lepší mysl, lépe se soustředíme. Pomocí nich můžeme tělu dopřát detox, můžeme shodit nějaký ten kilogram, který máme navíc. Zkrátka, cítíme se ve větší pohodě a navíc nám poskytují požitek. Jak ale takové čerstvé šťávy získat? No to je přece jasné. Sceptr Morgius Press Frozen. To je tento krásný přístroj přede mnou. A je skutečně jenom na jeden jediný klik. Už pracuje. Je to přístroj, který je sofistikovaný, pomalu obrátkový, čili že laik by řekl, je to takový šnekový odšťavňovač. A laik by měl pravdu, je to skutečně šnekový odšťavňovač, který má šnek a síto. Kromě síta má také nástavec na přípravu zmrzlin. K těm se dostaneme někdy příště. Dnes si ukážeme 4 recepty. Jako první recept přichází na řadu zelená kráska proti vysokému krevnímu tlaku. Otázka pro vás. Máte krevní tlak v pořádku? Nebo berete léky na vysoký krevní tlak? Pojďme si pomoci a povzbudit tělo, aby s vysokým krevním tlakem bojovalo samo. Připravíme si tuto bombu proti vysokému krevnímu tlaku, která je složena z okurky, hrušky a řapíkatého celeru. Mám umyté ruce, čili můžeme jít rovnou na odšťavňování. Takto jednoduše vkládáme do přístroje jednotlivé suroviny. Vkládáme je postupně, pomalu, aby měl šnek, který se otáčí rychlostí 54 otáček za minutu. Čas si se surovinami pohrát a správně je vylisovat. Vylisováním takto pomalými obrátkami a zastudena zůstává ve šťávách, které nepřijdou do styku s vysokou teplotou, velké množství vitaminů a enzymy. Velice zajímavá informace je, že například Korejský výzkumný institut pro potraviny měřil enzymy v tomatové šťávě, v čerstvě vylisovaných rajčatech. A pokud ta rajčata byla lisována za vysokých obrátek, bylo ve šťávě zachováno zhruba jen 17% enzymů. Zatímco u pomalo obrátkových odšťavňovačů je to celých 68% enzymů. Tuto informaci najdete třeba na stránkách Sceptr, můžete se podívat. No a k čemu potřebujeme enzymy? Jsou to takové katalyzátory pro organismus. Urychlují naše reakce, povzbuzují, pomáhají našemu tělu správně fungovat. Tak, teď už se nám tady šťáva krásně vytváří, stéká do nádobky, zatímco ve druhé nádobce bude ovocno-zeleninová drť. Když už jsme u té drtě, vždycky bude záležet na tom, jaké suroviny použijete. Použijete-li třeba jenom zeleninu, můžete z ní potom připravit s přidáním vajíčka, mouky, případně trochy mléka, například zeleninové placičky. Nebo eventuálně můžete vymačkaná jablka ochutit s kořicí a drť potom použít do štrůdlu. Zkrátka, kuchyň Sceptr je kuchyň bezzbytková. No a my už jsme na závěr našeho odšťavňování vytvořili dostatek šťávy, která nám poslouží ke snižování našeho krevního tlaku, podpoří toto snižování a ochutnáme ji. Stačí jenom zavřít těmito dvířky tento odkapávač a jdeme sem. Tady máme naši Sceptr sklenici z řady Harmony. A zde je zcela čerstvá šťáva. Přátelé, já připijím na vaše zdraví
ať jsme všichni zdraví a šťastní na léto a všechno, co nás čeká. Výborná. Vynikající. Cítíte se někdy unavení nebo ve stresovaní? A nebo vás třeba trochu bolí svaly, případně vás chytají křeče? No v tom případě je čas na nápoj, který je plný minerálů a vitamínů. A my si tento nápoj uděláme z jahod a z jablka. Jablko je přímo studnicí vitamínu. Obsahuje vitamíny A, B, C, E. Kromě toho obsahuje také třeba draslík nebo hořčík. A jahody, brzy bude jahodová sezóna, jsou také zdrojem vitamínu C-čka, K-čka, hořčík, draslík, selen a kyselina listová jsou v nich bohatě zastoupeny. K čemu nám tyto prvky slouží? Vitamin C potřebujeme, abychom mohli pracovat, vidíte, zapomněla jsem, abychom mohli pracovat na naší obrany schopnosti. Vitamin K potřebujeme pro naše tepny, kosti, ale i pro mozek. A draslík nebo hořčík nám pomáhají právě proti únavě a proti křečím. Pomáhají nám při cvičení. Sportovci si je velmi rádi tyto minerály a vitamíny doplní. Džusík už bude za chvilku hotov. Jahody můžeme přidávat i rychleji, protože jsou měkké. Krásně se lisují a už tu máme jahodovou šťávu. Nikdy se nebojte použít tento nástroj, pokud je kousek ovoce nebo zeleniny trošku větší, vždycky nám pomůže, aby se tyto kousky dostaly až na šnek a na patřičný lis. A je hotovo. Chci-li se přesvědčit, že mi Morču z pres nic nezůstalo, chceli posunout trošku suroviny, mohu spustit zpětný chod a znovu ho vrátit dopředu. Vše se mi stáhne dolů a mohu začít ochutnávat. Teď to tady zavřeme, abychom mohli ochutnat. Vezmu si tuto větší sklenici a naliji do ní pěkně z výšky náš džus. Přidám jahodu a dobrou chuť. A budeme pokračovat. Něco vám ale povím o člověku, který sedí tamhle za kamerou. Pomáhal mi mít a připravovat všechny součásti přístroje pro další recept. A v kuchyni řekl, tedy to se opravdu snadno myje. Měl pravdu. Dokonce se všechno i snadno rozebírá a všechno snadno nasazuje. Zkrátka, More Juice Press Frozen je univerzální na každou linku pro každého člověka, ať je to muž, žena nebo dítě. Každý člověk může mít občas pocit, že na něj něco leze. V tom případě je potřeba si udělat šťávu. Z čerstvého jablka, z mrkve a ze zázvoru. My se do ní hned pustíme. Vybrali jsme si zelené jablko, to, které vidíte tady vepředu. Má vynikající, šťavnatou, lehce nakyslou chuť. A jablko budeme prokládat mrkvičkou. Pro účely tohoto smoothie jsme si zvolili nakrájení na opravdu úzké proužky. Tvrdou zeleninou si More Juice Press velice dobře poradí. Stejně tak, jako se zázvorem, který teď na kousíčky přikládám. Je velice dobré prokládat zeleninu ovocem, tak aby se vše postupně zpracovalo. A trošku vyššího zvuku More Juice Press Frozen si vůbec nevšímejte, to šnek zpracovává právě ty tvrdé součásti. Přidám zbytek zázvoru a zbytek mrkvičky a pokud mám chuť, mohu přidat klidně i trochu vody, protože některá zelenina je málo šťavnatá. A to je vlastně všechno. Už mohu ochutnávat. Ráda bych vám ještě prozradila, co všechno obsahuje mrkev. Je to beta-karoten a vitamin A. I děti vědí, že Ačko je dobré na oči.
podporuje imunitní systém a v mrkvi obsažený selen prospívá zdravé funkci štítné žlázy. No a co se zázvoru týče, ten jsme používali jako lidé už před 2000 lety jako koření. Zázvor, to je doslova elixír zdravosti. V zázvoru najdeme látky, které regulují cukr v krvi a také velice výrazně podporují obranný schopnost, což je v době chřipkové, covidové, ale i v době, kdy se třeba nachladíme z příliš silné klimatizace v létě, velmi, velmi důležité. Tak, teď ochutnáme ze skleniček Magic Harmony další šťávu. Výborná. A nachlazení je za chvilku pryč. A jsme u posledního receptu. Bude to rajčatová šťáva s citrónem a dalšími přísadami. Rajčata jsou velice dostupnou zeleninou. Vždy je potřeba vybírat rajčata čerstvá. Mají velice dobrou chuť. Takže ta čerstvá rajčata vložíme do Morjus Press a opět budeme odšťavňovat jejich šťávu. Rajčata jsou nabitá vitamíny i minerály. Kromě toho obsahují kyselinu listovou a likopen. Likopen je karotenoidní barvivo, které je antioxidantem, zbavuje tělo volných radikálů a působí tak dokonce proti rakovinnému bujení. A to je, myslím si, v současné době docela podstatná informace. Začnu přidávat i citrón. Nemusíme vkládat pouze citrón odkapaný, čili šťávu, ale můžeme celé kousky citrónu, jen stačí, když je zbavíme kůže. Takovéto šťávy miluje u nás celá rodina. A já mám strašně velkou radost z mladých lidí, protože ti v dnešní době opravdu hledí na to, co jedí a pijí. A naše dcera, která bude mít za chvilku 18, jestli mohu prozradit, skutečně z Morjus Press Frozen pracuje téměř každý den. Používá ho, dělá si zdravé snídaně a také pohostí svoje kamarádky, když přijdou na návštěvu. My budeme mít šťávu hotovou, já myslím, že to nám bude pro teď stačit. A nalijeme si ji do sklenice. Pravidelné pití rajčatové šťávy prospívá našemu organismu. Musíme ale vědět, co do té rajčatové šťávy ještě potřebujeme přidat. Určitě je potřeba do ní přidat trochu tuku. Proto, aby vynikly všechny její účinky na náš organismus, my jsme využili kvalitní olivový olej. A pak se nezdráháme využít čerstvý pepř a sůl, protože to jsou přísady, které do rajčatové šťávy prostě patří. No a teď už pojďme na to. Taková ta rajčatová šťáva každý den, stvořená z čerstvých rajčat, vás určitě potěší. Na zdraví. Výborná. Velice. No a pojďme na závěr. Dnes jsme si ukázali 4 druhy smoothie nebo ovocných šťáv. Připravili jsme je s Morjus Press Frozen. Obsluha byla velice jednoduchá. Mytí je snadné. Skutečně se hodí na každou domácí linku. Zeptejte se vašich reprezentantů, jak můžete tento přístroj získat co nejsnáze a za co nejlepších podmínek. Určitě vám velice dobře poradí. A nebo případně zatelefonujte na telefonní čísla, která vidíte právě pode mnou. No a při příštím setkání s Morjus Press Frozen si ukážeme zmrzlinové speciality, protože nám na zahrádkách porostou maliny, porostou tam zahradní borůvky, například ostružiny, jahody. To všechno můžeme využít
do zdravých domácích zmrzlin a zamražených krémů. Takže těším se na setkání s vámi a užívejte si Morčus Press Frozen.